Krásný den, vítám vás u podcastu Na okružní. Moje jméno je Monika Hrubá a dneska si to tady s Klárou Havlínovou vyměníme na její vlastní přání. A dneska jsme si pro vás připravili vánoční speciál s našimi drahými hosty. Já vás poprosím všechny, začneme u Kláry, abyste nám pověděli, jaká je vaše oblíbená vánoční tradice. Stačí mi jedna věta a pak se přesuneme na nějaké takové typické otázky a shrnutí roku 2023. Děkuju. Děkuju moc za uvedení. Kromě toho, že to je vánoční díl, teda jenom uvedu, že to je taky výroční díl k prvním narozeninám našeho podcastu. Takže proto jsme se tady sešli. A má oblíbená vánoční tradice jsou Vánoce. Celý všecko, celý advent, zdobení stromečku, zapalování svíček, rozkrajování jablíček, balení dárků, všecko prostě, takže tak. Ano? No tak já teda budu pokračovat. My jsme nikdy teda nebyli moc na tradice, ale jestli bych měl zmínit nějakou tradici, tak spíš jako ta štědrovečerní večeře klasicky, jo, jinak fakt jsme nic moc neslavili, takže co ty? Jo, tak za mě má asi každá tradice něco do sebe, snažím se jich dodržovat dost, od barborky až po pouštění lodíček, takže pro mě jsou ty Vánoce asi hlavně o těch tradicích, než o té štědrovečerní večeři a o tom. No, mně samozřejmě se líbí taky takový ty klasické věci, jako zdobení stromečku, rozbalování dárků. Teď ještě o to víc, když to člověk vidí, že mají z toho děti třeba radost a ještě věří na Ježíška a podobně. Jasně, nejhezčí čas, dětský nadšení. Mm-hmm. Já se zeptám, co se u vás všech změnilo, nějakou nejvýraznější změnu za rok 2023? Co vás jako napadne jako první? Mně manžel ustřih polovinu vlasů a jinak, takže jsem zkrátila účes a natočila jsem 35 dílů podcastu, to je za mě asi nejlepší, největší úspěch. Já bych řekl, že u mě teda se zvýšila váha, ale prý za to může moje přítelkyně, když je šťastný, tak sim, může za to Simča. Zdravíme Simču. No. U mě se změnilo asi všechno. Od stěhování pak upadlo těch největších drobností, takže pro mě byl hodně převrat tenhle rok. K lepšímu? Jo, určitě. Super. Tak šla za mnou, ne? No. Samozřejmě. Spolu, tak to nemůže být horší. Hej. To pak ještě rozhodeme. Samozřejmě. No, já marně hledám jednu zlomovou věc, ale těch zlomových věcí v poslední době poměrně hodně. takže asi teď jako narychlo nic extra moc jako nevymyslím. No. Ale celkově ten rok je v některých oblastech jako takový složitější, co se týká třeba rozpočtu vysokých škol a podobně. Takže řekněme, neustálý jednání tady o tom bylo třeba dost jako zásadní. Mm-hmm. Takže se můžeme těšit příštím roce na spoustu změn u nás. To doufám, že jako nic extra zase pro studenty by žádný extra změny být neměly. Jeden podle harmonogramu a tak dále. Dobře. No ale já vím, že tady s Unií a s Eagles se pár změn příští rok chystá a pár akcí určitě bude. A vím, že máte v plánu příští rok to vzít ještě malinko ve větším. Takže byste nás mohli malinko připravit na nějaký akce, které nás čekají, aby jsme mohli všechny naše studenty pozvat a věděli, na co se můžou těšit. Co vy na to? Já poprosím tebe, aby si začala. Já si musím promyslet, co všechno můžu říct. Jsem měla stejnou taktiku, tak dobře. Tak u nás asi nejzásadnější, co se jako v rámci studentské unie bude dít, tak se bude měnit vedení. Mm-hmm. Je čas předat to někomu mladšímu, kdo má k těm studentům blíž. A určitě budeme pokračovat v těch tradičních akcích, jako je hlavně grilovačka, nadační běh a chtěli bychom taky víc dělat akcí s Konfuciovou třídou. To budeme rádi. A určitě k tomu i v rámci studentského klubu budeme přidávat nějaký menší akce, jako je beer pong a takový. Mm-hmm. Já se třeba těším na Harry Potter quiz. Jo, moc. Ten slibuju, to je pravda, ten Dobře, Stando? No, tak u nás samozřejmě největší věc, o které tady všichni víme, i včetně studentů, předpokládám, je herní místnost. Mm-hmm. A takže ta by mohla být hotová na konci ledna nebo na začátku února, podle toho, jaká je to stihnu. To vlastně tady vyzdvihnu i TSK, ta nám to projektuje. Děkuji.
nějaký akce, tak určitě můžu prozradit, že chystáme nějakou další přednášku, jako byla tehdy za Hedinem. A nebudu teda prozrazovat s kým, ale je to velká osobnost, už mám nějakou podmínku, jak by přijel, ale je dost možná ještě jako známější než pan Pavel Mikeš. Výborně. Takže tu uvidíme, jestli nám vyjde. Mm-hmm. Samozřejmě nějaký League of Legends quiz, lolko, turnaj a jako to je spoustu akcí, co máme, abych to jmenoval asi dlouho. Jo. Dobře, v pořádku. Tak a teďka mám otázku na všechny z vás, kromě Kláry. To si pak podáme, protože ona se podcastu ještě nebyla, ale vy už jste všichni, pokud se nepletu, jeden díl podcastu točili a máte ho za sebou. Když se na ten díl podíváte zpětně, je něco, co byste řekli jinak, nebo něco, co se tam zaznělo a úplně se vám to nelíbilo, nebo byste chtěli opravit svou původní odpověď? Máte možnost. Soukáte na mě. To byl první stand, tak... No, tak takhle. Já nevím, jestli si všichni ten můj podcast pamatujete, ale já jsem tam principiálně narážel na sebe jako Elon Musk, že musíte mít vysoký cíle a takhle. Jenže mě se to celkem vymstilo, že se mi všichni smáli, že si myslím, že jsem Elon Musk, ačkoliv to tak myšleno nebylo. Ale tak sranda musí být, takže teď bych to asi řekl trošku jinak, jo, popsal svůj. V pořádku, já jsem jim ti dala jenom šanci. A ke komu by ses přirovnal teď? Hele, nezlo. Já neodpovím. nevím. Dobře, tak když tak. Kdyby jsi to rozmyslel, můžeš se přihlásit o slovo. Ještě máme nějakou možnost tady? Něco bys řekla jinak, něco bys doplnila? Já bych asi ráda byla méně nervózní. A jinak, jak jsem byla nervózní, tak si moc nevybavuju, co jsem tam říkala. Takže doufám, že žádný velký fop a asi nic. Já když se na to podívám, tak taky jako člověk si říká, že by to mohl říct jako jinak, nebo líp to formulovat, aby byla jasnější ta myšlenka, ale že bych něco jako zásadně přeformuloval nebo změnil, to asi jako za mě ne. Já si myslím, že právě je hezký, že ten podcast je jako autentický. A s tím souvisí další otázka. Posloucháte pravidelně podcast na okružní? Každý díl jste slyšeli? Já ne. Teď nevím, kdo vrtěl hlavou. Terka vrtěla hlavou, dobře píšu si. Standa. Já se přiznám, že jsem viděl třeba 75% podcastů. No. Viděl, takže díváš se na YouTube? Dívám se na YouTube, ano. Jsem jeden z těch mála diváků, který tam máte. Já se to snažím pouštět při pracovních cestách, je to vždycky docela jako zajímavý, ale jako nemůžu říct, že jsem viděl všechny, ale jako zajímavý zdroj informací. Já s tím souhlasím, ještě otázku. A jaký je podle vás třeba nejzajímavější díl, který vás nejvíce zaujal, nebo osobnost, která tam byla? Pro mě určitě Standa, pan rektor. To je, Marča měla taky podcast, tak abys na ní nezapomněla. No. Děláš ty kamarády. Tak to si musím pustit. A ještě druhá otázka. Koho byste chtěli vidět v podcastu? To malinko. Z hlediska kladení otázek. Pořádku, já ji napak vrátím. Mě jenom zajímá, koho byste pozvali do podcastu. To jsem tam totiž neměla, teď mě to jako napadlo. Ty chceš naše nápady? No, chci. Docházejí. Tak nemusíte to říkat hned. Ale... Ne, já si dělám samozřejmě sandu, ale ono asi čerpáš obecně dost zajímavý lidi. O, teď jsem nás trošku vyzdvihnu. Ale... nejsem si takhle zlavý jistý, koho by si měla. Doporučil bych třeba někoho ze sportovců, protože vím, že i teď od nás máme nějaký úspěchy sportovní, tak třeba můžeš vyspovídat i lidi mimo naše vedení, jako jsem já, Simča a podobně, tak někoho, jak to vnímají právě spíš jako z pozice toho týmu. To stejný ve fotbale, tak i když ve fotbale si tu měla Červyho, tak takhle bych to zkusil. No. Děkuji, už budu mlčet. Já bych taky měla, ale jako tip na podcast, vem si prváka. Úplně, bylo by totiž strašně zajímavý vzít si někoho, kdo do školy nastoupil a je tu jako novej a udělat to za rok znova. A vidět toho člověka, který by to byl, když přijde a za rok, jak se změní. Mě, podle mě by ten vývoj byl jako strašně zajímavý. Jakoby, protože by všichni ty lidi, ať už ty, nebo všichni ty lidi mohli vidět, jak ten člověk se s tou školou a s tím podcastem vyvíjí. Klidně by to mohla být série podcastová. Já jsem tady teď měla maturanta v příštím roce, který se sem chystá na další školní rok, tak to by možná bylo taky zajímavý, až bude v prváku opět vyspovídat. No, protože by jako potom můžeš studentům i třeba na DODčku jakoby do pozadí pustit a ukázat, že ty lidi se s náma jako vyvíjejí, ty lidi s náma rostou. Nikdo z vás není stejný, jako když jsem nastoupil. Ve spoustě věcí jste daleko víc realistický.
A víte, že věci fungují občas malinko jinak, ale taky znáte řešení, že jo? Takže... To je super nápad, děkuju. Mm-hmm. Pan rektor má nějaký tipy? No, pár lidí mě napadlo, ale nejsem si jistý, jestli se jim tady bude chtít. Já myslím, že to je příjemná činnost. Zatím někdo tady, myslím, že se mu neubližovalo moc. Někteří z prorektorů třeba by mohli být taky zajímaví. Včera jsme pozvali paní prorektorku Strakovou, takže se těším, že dorazí. No tak to byla zrovna jedna z nich, takže to je fajn. Super, tak já tak moc děkuji za tipy a už opravdu ti do toho nebudu skákat. Ne? Vůbec to nevadí, to jsi vymyslela stejně ty. Kdyby to stejně někdo vidět. Tak, takže teďkon si to zkusíme s Klárou, jo? Budeš oficiálně host na výročí podcastu. Takže mě zajímá jedna nejlepší věc, která se ti tu stala za loňský rok, a pak mě zajímá nejhorší věc, která se ti tu stala za loňský rok. Jsi za letošní rok. No dobře, já mám 24 už, takže. Nejhorší věc, to řeknu rovnou, když je tu pan rektor, že na plesu ho paní moderátorka uvedla jako inženýra Vojtěcha Stehla. To opravdu jsem v tu chvíli myslela, že mě omejou. Já to malem plakala, to je pravda. Ale to vůbec jako není nic problematického, tím se vůbec netrapte. Když organizujete ten ples 3 měsíce a pak se stane takováhle bota a vy s tím nemůžete nic udělat, tak je to hrozný. Ne. Tak to mě mrzelo teda hodně, ale jinak celkově ples a všechny podcasty, za mě to je to nejlepší, asi, co se tady odehrálo. Jsi na to pyšná pořádně? Jsem. To bys měla. Jsem a doufám, že se to líbí i někomu jinému než mě. Určitě. Já myslím, že podcast má pravidelný posluchače a i třeba jakoby dává to možnost těm lidem zjistit, jaký lidi tou školou projdou, protože spousta těch lidí jako není úplně vidět a ten podcast dává prostor každému z nich se jako vyjádřit. Další věc. Kam přesně by si chtěla podcast příštím roce posunout? Máš nějakou vizi toho, kam by si chtěla, aby se to dostalo? Já zatím nemám vizi, ale vzhledem k tomu, že jsme začali na 2 podcastech za měsíc a teď máme 4 za měsíc, tak bych to chtěla udržet, aby byli hosti, aby se mi sami hlásili, což teďka začalo a je to skvělý. Lidi za mnou chodí, volaj mi a doporučujou sem svý známí. Takže já vlastně už víceméně nemusím vymýšlet, oslavovat lidi, což je skvělý, takže takhle bych to chtěla udržet. Ale zároveň pořád hledám nové osobnosti, protože já samozřejmě všechny neznám, nevím o všech, nemám takový rozhled, tak proto se pořád ptám. Ráda bych pozvala všechny zajímavé lidi ze školy i z okolí, i ne ze školy. Měli jsme tady i z externisty, biologii, pyrotechniky, to bylo skvělý. Takže možná i zase vzít někoho úplně odinut a tak to obohatit. No. Super, a s tím souvisí další otázka, který z těch lidí ti připadal jako hodně zajímavý, který ten příběh byl jako takový, že ti zůstal v hlavě dlouhou dobu po tom natáčení. Teďka jsme natáčeli v pondělí s paní sestřičkou NAJIP v České Budějovické nemocnici a povídali jsme se docela hodně o smrti, o tom, jak lidi odcházejí na NAJIPce. Já jsem se na to zeptala, nedalo mi to a tady už jsme obě málem brčeli u toho, tak to bude hodně zajímavý díl, hodně nás to zasáhlo, takže asi tohle. Dobře, to je takový zvláštní téma na podcast. Já vím, ale já jsem nemohla se na to nezeptat, protože ona tam s těma lidma je, když odcházejí. Jasně, chápu, určitě. To asi vyžaduje určitou jako sílu toho člověka. Takže tak. To bylo pro mě takový osobní, ale jinak všichni, kdo tu byli, tak byli skvělí. Opravdu strašně se ty lidi otevřou, když se jich začnete ptát. Mám zkušenost, že všichni rádi mluví o sobě a to je to na té mý práci skvělý, když se lidi ptáte na ně. Tak nikdo vás nepošle do háje. Všichni to mají rádi. Jo, je to tak. Všichni, kdo tu byli, tak hrozně rádi mluvili odpovídali na ty otázky, rozmluvili se o sobě, otevřeli se. A je to taková hezká práce. Jak jsem říkala včera, my nenabízíme hrnce. Něco, co lidi nechtějí, ale my se ptáme lidí na ně samotný. A to je, málo lidí o sobě neradě mluví. Jsou málo lidí, kteří o sobě neradě mluví, se myslím. Dobře, a měla jsi podcast nějakou buď hodně pozitivní, anebo hodně negativní reakci na nějaký ten podcast s nějakým tím člověkem? Zatím jsem měla protože vím, negativní že jako reakce. Podcast je na YouTube, Spotify, úryvky se dávají na Instagram, pokud se nepletu. Komentáře jsme neměli, nevím, jestli je máme na YouTube zakázaný, ale komentářů zatím máme málo, to bych asi možná taky chtěla změnit, aby bylo víc reakcí. Ale celkově žádný negativní ohlasy nemám. Dobře. Pozitivní, jo, ale zase to není nic extra, že by lidi byli nadšený z toho, jako třeba z opravdových zločinů nebo z neplecha ukončena. Tak to je taková moje meta, ale to je jasně, hodně, tak tam hodně máš vysoko. 5 let třeba čas ještě, že jo, oni taky první rok, jako nikdo nevěděl, kdo jsou, takže
tam času může být jako dost. Nikdy nevíš, kam to může. Celkově jsem spokojená a děkuji všem, kdo se zúčastnil. Určitě. A lidi se sami rádi vrací, což je skvělý. Takže asi je to fajn činnost. Tak jo, a teďkon už se zase posuneme na zbytek. Ano, přesně tak. A já se malinko zaměřím na náš vánoční díl, protože přece jenom dneska máme vánoční speciál. Takže začneme zase u standy, dáme si kolečko. Zeptám se, jestli už máte dárky na Vánoce a jestli vám nějaký chybí ještě. Takhle, já mám i nemám. Mám objednáno už třeba přes měsíc, protože je to něco jako custom. Problém je, že jsem si myslel, že teď už to budu mít, ale nemám. Já jsem jako spíš... No pevně doufám, že když jsem to objednával měsíc dopředu, že by to mělo čas přijít, ale asi jsou teď všichni nezaneprázdnění, včetně té firmy dodavatelských služeb. Takže máš na cestě. Takže mám na cestě, ano. A mám týden na to, aby to přišlo. Skvělý. Máš nějaký záložní plán, když nepřijde? Ne. Výborně. Dobře. No, pardon. Já nemám dost dárků, no. Ne? Já. Nemáte hotovo? Ne. Já jsem si řekla, že se tím nějak letos nebudu stresovat, až zbývá týden na něco do Vánoc, takže mám nějaký plány a když nevyjdou, tak kdo dostane poukázku, tak ví, že jsem nestíhala. Skvělý. Dobře, pane rektore, máte dárky? No, taky mám některý na cestě, něco mám jako vymyšlenýho ještě jako záložní variantu, takže taky trnu. Tak, zvyky jsme probrali a teď mě zajímá, co byste si přáli vy. Každý, a neříkejte, že nic nechcete, jo? Takovou odpověď nepřijímáme. Vymyslete si jeden dárek, včetně tebe, Kláry, který byste letos chtěli dostat. A dáš nám půl hodiny na rozmyšlení. Ne, máš na to 3 vteřiny a odpovídej. První, hele, to je většinou nejlepší. První odpověď, prosím, co tě napadne, co bys chtěla k Vánocům? Já všechno mám, já nic nechci, jenom světový mír. Světový mír, perfektní, to nedostaneš. To je opravdu, já si kupuju věci sama, když je chci, takže aby byly moje děti zdraví, asi tak. Je to blbý, všechny, ale já všechny, prostě... Všechny zuby, chápu. Já fakt nevím. Nevím, všechno mám. Tando? Já tady jako předpokládám, že nikdo z nás by nedokázal říct nic nechci, spíš, že ty dárky jsou takový, že vám je nikdo dát nemůže, nebo něco takového. Já možná budu nejvíc jako basic člověk, co řekne, ale jako Klárka taky si koupím, co potřebuju, ale když už, tak já většinou dostávám peníze. Často. A s těmi penězi se snažím nakládat nějak inteligentně, takže jestli si můžu něco přát, tak teda peníze. Okay. Ale jinak jako nic materiálního, jiného ne. Já taky jako kupuju si všechno. Já mám asi nejradši zážitky, takže nějaký zážitek. Nějaký specifický výlet, kam bychom se chtěli podívat? No, jakože když to nebude úplně kurz vaření nebo pečení, jakože mi něco nejde, tak budu asi spokojená se vším. Já se podívám ráda kamkoliv. Dobře. Tak, pane rektore. No, já celou dobu teď přemýšlím nad tím, jestli to mám říct, ale když jste se jako zeptala, tak mě hned napadlo trošku víc času na spánek. To je skvělý přání. Nevím, jestli je u vás úplně splnitelný. No. Takže prodloužit den tak o 4 hodiny. No, akorát si nejsem jistý, jestli bych ho vyplnil tím spánkem. No. Ale prodloužení dne o 4 hodiny zní dobře. Tak a tady mám od Kláry krásnou otázku nachystanou. Co nejlepšího a co nejhoršího jste kdy dostali? Abych to uvedla. My jsme na VŠTE dělali teď vlastně jednu adventní soutěž a jedna z těch otázek byla, jaký je nejhorší vánoční dárek. A dostává Kája od nás z marketingu spoustu odpovědí, že všechny dárky jsou krásné. To je blbost. Každý jste někdy dostali dárek, který se vám prostě nelíbil. Takže bych chtěla upřímnou odpověď. Jaký byl hezký dárek? Jaký byl jeden z těch, který jste úplně nemuseli? Jestli chcete se jako cítit nešpatně, tak já začnu. Nesnáším ponožky jako vánoční dárek. Podle mě je to hrozný vánoční dárek. A nesnáším takový to, když nevíte, co komu koupit, tak vemu dárkovou kazetu v DM-ku a ono to zachrání prostě. Protože pak mám sprcháče do května a vlastně je to jako úplně bezpředmětný. Dala jsem vám možnost necítit se špatně, pokračujte. No tak já mám takový seznam dárků od manžela, který už jsou vyloženě vtipný. Jednou mi dal žehličku, pak mi dal fén, pak rychlovarnou konvici a jako nevím, co mi tím naznačuje, ale moc mě tím nepotěšil celkově, vzhledem k tomu, že si v životě nefénuju vlasy. A nežehlím, takže nevím.
Dobře. No, a nejlepší dárek, mám dva nejlepší dárky. Mm-hmm. Když mi bylo 18, táta mi koupil, nebo koupil, vzal mě sebou do Mexika na měsíc, mm-hmm. to bylo úžasné. Mm-hmm. A druhý dárek od švagra jsme dostali lístky na Comic Con a od té doby jezdíme a stali se z nás cosplayeři díky tomu, takže super. To bylo nejlepší. Mm-hmm. Skvělý. Já bych pravdu řekl, tak zrovna na nejhorší si nespomínám nějak specificky. A jestli bylo něco špatného z dárku, tak možná špatná velikost oblečení mm-hmm. nebo nějaký špatný logo, špatná počítačová hra, něco takového, mm-hmm. co jsem zrovna si nepřál. Jo. Ale takže na tohle spíš jako nemám nějakou přesnou odpověď, ale kdybych měl vyzdvihnout něco nejlepšího, tak já jsem od své přítelkyně dostal takový velký korbel ve tvaru a stylu a malování všem na Pána prstenů. Kde svatá trojice, tomu říkám Legolas, Gimli, Aragorn a jako to je něco naprosto úžasného, to jsem mm-hmm. měl trošku i slzy v očích a jsme jako nebyli, takže jsme tam byli samozřejmě s jejíma rodičema, tak to jsem nechtěl, abych tam byl, ale to je teda něco strašně hezký. Ty ono, jak jsi mluvila o těch balíčkách šamponů a sprcháčů, tak já to úplně miluju, mě to babička dává každý rok. Kdy ti to pošlu? Já vždycky od listopadu vím, že nemusím nakupovat tyhle věci, protože babička se postará. Ale jinak nejhorší, asi je vypouštím ty nejhorší, ale pamatuju si, to byl teda zrovna asi nejlepší, když jsem byla malá, tak jsem hrozně chtěla MP3 a dostala jsem MP4. Tak a k tomu kolečkový brusle, takže jsem jezdila po baráku celý Vánoce na bruslích a poslouchala MP4. Skvělý. Tak to bylo asi nejlepší. Takže po bytě si jezdila na bruslích, si říkala? Jo. Dobře. Super. Bylo dobrý Vánoce. To je krásné. Dobře. No, ten nejhorší se teda hledá fakt jako těžce. Ale asi taky nějaký ponožky byly, ale jinak taky nemám nic jako úplně, člověk asi si to nějak jako neukládá do paměti. A nejlepší asi autodráha, když jsem byl malej, takže. Jo, to je taky super. S tím souvisí taková moje další jako otázka. Než k ní přejdeme, můžeme, já bych se neodpustil, kdybych to neřekl, jo, ale já ještě tady jednou zmíním Simču. Já jsem zmínil ten korbel, ale já jsem od ní dostal vlastně předčasně na Vánoce, protože jsem se na to teď nespomněl. Já jsem oficiálně potápěč a dlouho jsem se nepotápěl, občas o tom mluvím. Super. A Simča mě vlastně nedávno na výročí překvapila tím, že napsala tajně mýmu kamarádovi, který mě to učil a byl i mým instruktorem. A domluvila zážitek, zájezd do Chorvatska s potápěním. Mm. A všechno zařídila, takže to bych se neodpustil, kdybych nezmínil. Jo, to je krásný dárek. To má Simča docela slušný nápady, mohli by se občas podělit. taky bych jako chtěl mít nějaký nápady. To je právě to, co mě jako zajímá. Máte vždycky nápad, co komu jako koupit k Vánocům, nebo to prostě jako občas řešíte na poslední chvíli? Protože já znám pár lidí, kteří mají třeba od února seznam a sepisujou, co vám jako chybí. A přijde mi to. A přijde mi to dost uchylný teda. Ale prostě vím, že občas, já třeba jsem člověk, který buď mě to jako napadne, anebo pak jdu, takovej ten třeba 19. prosince, si dám takový to dopoledne, jdu a koupím random 30 věcí a pak to prostě podělím mezi to, někde mi to chybí, protože to prostě někdy nestihnu. 19. už je dost pozdě, to je spoustu lidí v těch obchodech. Příští týden už to stíhám nějak, no. Ale ty jsi mi včera ukazovala, že už máš dárky zabalí všechny, takže já ti vůbec nevěřím tohleto. Já mám letos skoro hotovo. Ale teď mě zajímá, užíváte si Vánoce víc teď, když jste dospělí a můžete si, řekněme, jako naplánovat ten čas, nebo nevěříte na Ježíška, nebo byly lepší, když jste byli děti? Co bylo lepší? Za mě určitě, když jsem byla dítě. Souhlas. Jo? Rozhodně jako dítě. Protože to prostě je to úplně něco jiného, že jo? Teď už to není tak kouzelný. Třeba pro mě štědrý den je nejhezčí den v roce. Mm-hmm. Nevím proč, pořád je jako kouzelný, ale už to není takový, když musíš všecko připravit. Jasně. A všecko udělat ty, tak už to není takový, jako když to všecko bylo hotové, když se ráno vstala, svítila tam betlemský světýlko a bylo to prostě krásný, tak to už asi nikdy se navrátí, bohužel. Je to pro děti, no. Jo, je tohle jako hodně svátek dělaný jako pro děti a hodně podle mě jakoby je i teď už i komerční. Mm-hmm. Ale, to slušně teda. To hodně, no. Ale jakoby já třeba jsem posedla, takže já si to furt jako hrozně užívám na klubu, je to dost vidět letos. Děkujem za výzdobu. Ale já si myslím, že jako ze spousty věcí je lepší, když jste dospělí.
Já třeba vajčňák, svařák, punč. Když jsme byli vajčňák, tak od 12 doma, takže... Jo, takže to je taková ta útěcha za ty starosti. Dobře, tak jo, to beru. To je dobrý. A poslední dvě otázky a pak vás dneska propustím. První otázka je taková zaměřená spíš jako pro nás na marketing, aby jsme si malinko pomohli. Mě by zajímalo, jestli máte nějaký vánoční přání pro školu. Jestli je něco, co by vám udělalo radost, kdyby se stalo, bylo vidět, proběhlo jako akce, kdybyste měli nějaký jako nápad, tak jsem s tím. To si položila dost těžkou otázku. Teda. Ale tak už říkám, vždycky první odpověď je jako nejlepší, takže co tě napadne, co ti tu chybí? Herní místnost. Ale to budeš mít. To se postaráme. Děkujeme všem. Pokud mě, tak je to jako jedině dobře samozřejmě. Já jenom nápady se hodí, takže pokud máte něco, co vás jako by udělalo radost, říkám dárek. Vím, a to už jsme ale řešili docela dlouho a mám pocit, že se to i někdy řešil tady na Vešete, ale workoutový hřiště. Mm-hmm. Workoutový hřiště obecně Budějovicích mám pocit jedno nebo dvě na ten počet obyvatelstva. A není tu vlastně posilovna na škole, není tu ani to workoutový hřiště, a kdyby se dalo aspoň někam cvičit, tak tomu sprchy, tak to by bylo něco teda epického. No. No, za mě, já tak jako nemyslím rejpavě, ale za mě, než vymýšlet nové věci, tak spíš jako vypilovat ty věci, co už tady jsou, jako víc prostě spolupráce na těch akcích, aby prostě i vedení chodilo na akce studentské unie, jako je třeba rozsvěcení stromečků a takové věci a naopak. A pak třeba, jak Standa mluví o tom workoutovém hřišti, tak aby prostě se třeba nějak jako víc staralo i o to tenisové hřiště, o to multifunkční, který tady je, že vím, že tam dost věcí třeba nefunguje, tak spíš jako se zaměřit na tyhle věci a pak přidávat teda, jako třeba ta posilovna, vím, že se řeší těch 6 let, co jsem tady, že to by bylo fakt skvělý. Super. Pane rektore, máte vy? Nějaký seznam vytáhnete takhle? Teď jsem nad tím přesně přemýšlel, že máme jasný strategický záměr investiční akce, takže když se všechno podaří, tak to bude skvělý, včetně té posilovny, kolejí, rozpočtu a všech projektů a tak dále. No. Jste to hrozně vzala jako ve velkým, já jsem myslela třeba jako deky do klubu a něco. Já jsem očekávala upřímně jako splnitelnější odpovědi. Já mám takový konkrétní nápad, my jsme se jednou v létě šli zahrát během pracovní doby tenis. Právě na to naše hřiště. No. A všichni chodili z oběda a koukali se na nás dost nevraživě, ostatní zaměstnanci, ale mně to přijde jako, že součást zdravého životního stylu. Půl hodinka na tenis za mě by bylo skvělý, nebo jakákoliv jiná aktivita během pracovní doby. To je snad v pořádku, ne? Teď jako doufám, že je to v pořádku, ještě nás nevyhodili, jako, tak snad jako jo. No. Ale že to máme to krásné hřiště, my jsme si jenom přivezli rakety a skvěle jsme se zahráli, takže něco takového. Dát zaměstnancům možnost během pracovní doby. Jakoby vypnout mozek na chvíli. Jo, něco. Ale to workoutový hřiště, to je přesně ono, něco takového. Moc to jako využít nejenom studenti, ale i zaměstnanci. Dobře, takže já si od ledna jednou za měsíc vezmu pištělku, vyběhnu do toho prvního patra, zapískám a budeš běhat kolem areálu třeba na půl hodiny. No, jo? Každý, tak samozřejmě ne, každý chce hrát tenis, ale víte, jak to myslím. Jo, no. Dobře, v pořádku, vím, jak to myslíš. A poslední otázka. Co byste popřáli studentům, posluchačům a škole do nového roku? Zkuste si, já vám dám chvilku čas, zkuste si promyslet nějakou jednu, dvě věty, co byste. Jak byste jako zhodnotili tenhle ten rok a co byste popřáli škole a všem vlastně i sobě do příštího roku. Já jestli můžu začít, tak začnu tím, že bych popřála podcastu minimálně takový úspěch, jako má letos. Daleko větší jsem si jistá, že bude. Děkuji. Všem spolkům, mám tady dneska dva, ale další studenty, další účastníky spolků, další krásný akce, jako byl Stromeček, jako byly turné, jako byly přednášky. Já si moc vážím veškerý té podpory, co jsme letos dostali, jako jak marketing, tak konfu, je to skvělý, moc děkuju. A v škole asi poděkuju za to, že poslouchá, že je otevřená všemu, co se vlastně řekne a nic není tabu, což je fajn změna. A taky tomu, že podporuje podcast, protože podle mě je hrozně potřeba, aby ty lidi byli vidět a aby se tu dělalo
něco, co bude jako neobvyklý. No a nechám si Kláru nakonec. Kláře, děkuju za to, že jsi to vymyslela, že to dává dohromady, že se to vymýšlí, píše, pomáhá stříhat, pomáhá fotit, pomáhá zvát lidi. A stříhám, ale jinak dělám všechno. Že by to bez ní jako nefungovalo a že se nebojím, protože občas je to challenge, která je zpracovaná velice dobře, takže klobouček. Tak a teďkon budeš začínat ty, jo? Jo, takhle, já jsem si říkala, že si mě necháš nakonec, tak jsem měla s tím, pocit, že mám s tím ještě čas. Děkováním. Jo. No já chci taky poděkovat za podcastovou místnost, za ten prostor, co tady máme, je to úžasný, za to, že se na těchto věcech našetří tady. Mm-hmm. To je skvělý. Za to, že já si můžu sem pozvat, koho chci, můžu si říkat, co chci a je to, mám obrovskou svobodu v tom. To jsem nikdy neměla. Nikde. No a přála bych všem zaměstnancům i studentům, ať jsou zdraví. Já vím, že se opakuju, ale podle mě to je strašně důležitý. A ať se užívají každý den. Asi tak. Nikdy nevíte, jak dlouho to budete. Takže já už o tom mluvit nebudu, o tomhle téma, to se budu už fakt. Já radši nebudu. Celé Vánoce taky chci popřát. Já si myslím, že se tady asi všichni budeme lehce opakovat, ale co bych vyzvihnul teda v děkovačkách je, že takhle, podnik dělají zaměstnanci a na VŠT, jak říkala i Klárka, tak je opravdu svoboda v tom se nějak vyvíjet. Škola vám jde naproti a když jsem vlastně tehdy přišel a TSK mi předala tehdy Blackout, dneska Mighty Eagles, tak to nebylo tak, že by to bylo všechno na mě, nejenže mi pomohla tady TSK, za to děkuju. Ale vlastně i tady pan Stehel pomohl taky nám spolku. Celý marketing jde jako ruce s náma, cokoliv potřebuju, tak nevím, Kláka naskočí, jede, ty taky Mončo. Měl vlastně tomu řeknu jenom, že bych potřeboval si půjčit tuhle tu místnost, on přijde, celý mi to přeskládá. Vůbec to ty lidi nemusí dělat. A všichni nám to jdou naproti, jo, nejen marketing. Kdybych tady měl nějaké jmenovat nějaký list lidí, co nám pomáhají, tak tu budeme opravdu dlouho. Takže já bych asi takhle poděkoval tomu, jak vše to funguje a co je tu právě za lidi. A kdybych měl jako popřát, tak samozřejmě veselý Vánoce zaměstnancům i studentům, to tu musí padnout. Ale spíš bych do života popřál pevný nervy, protože jestli někoho dělá něco úspěšným, tak je to, že když se na něj všechno sesype, takže on se z toho nesesype. Mm-hmm. Půjde dál. Takže já bych přál všem, aby měli tu sílu vždycky, když na něco narazí, tak jít dál. Ty jo, Standa, trošku deep proslov, tak já se omlouvám, já takhle moc mluvit neumím. Tak řekni nějaký vtipek, trošku to musím. No, to vylepšit. Taky moc já neumím, já nejsem moc sdílná tolika, tak já určitě bych chtěla poděkovat za podporu, jak vedení, tak marketingu, tak vlastně všem i za to, kam se letos posunul klub, že jsme mohli to takhle vylepšit a asi fakt jako za to bych jako děkovala dlouho. Myslím si, že za tenhle rok se toho stihlo hodně. Ale hlavně souhlasím s Klárkou, že nejdůležitější je zdraví a veselý Vánoce a ať se v příštím roce vyplní všechno, co si přejete. Mm-hmm. Tak poslední. Tak já bych chtěl moc poděkovat všem zaměstnancům, všem studentům za to, že tady společně můžeme být, rozvíjet to, posouvat to dál. Za to všem těm, co to upřímně myslí a chtějí to posouvat dál. Rozhodně i podcastu za to, že máme i možnost se tady potkávat a ty věci si říkat, protože to je taky někde jako hrozně důležitý. Za spolupráci se spolkama, který udělají neuvěřitelně práce a drží tu komunitu. A celkově teda bych popřál hlavně klidní svátky, rozhodně zdraví, štěstí do nového roku a přál bych si, aby jsme v těchto těch věcech pokračovali dál. Skvělý, děkujeme moc krát. A ty, Moni, řekneš nám něco? Já vám jenom přeju krásný Vánoce a příští rok se uvidíme opět, všichni určitě. A já potom, já už můžu, já jsem si pro Kláru dneska připravila vánoční dárek pro podcast. Ona si ho potom půjde vyzvednout a určitě vám to vyfotí. Ale Klárka dostane neonovej nápis, podcast neokružní podsvícenej, aby měla na přebal. Ten jsem si přála k Vánocu. Ano. Tak si dneska zahrajeme ještě na Ježíška a já vám jenom popřeju, ať se máte krásně
a hlavně ať jste furt takový vtipný, chytrý, inteligentní, milí, krásní lidi, jako jste, protože bez vás by to prostě nešlo. Veselý Vánoce a my děkujeme za poslech a uvidíme se po novém roce. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.